tady valíme, Anži teda trošku se bojí, co bys řekla? No bojím se, že zatáče. Ale tady se může valit klidně, já nevím, klidně stovkou, jo, tady se ti nic nemůže stát, když se podíváš. Ale. Jo. Takže já skáču na svýho jelena a Anži trošku na to šlápni. Chceš překopat vždycká žena, jeď přede mnou, já budu poslední. No tak jeď. A mě natoč. O co se jedná, za mě zatím jako paráda, jo, já si tady dělám nějaký parádičky, předjíždím, samozřejmě na to musí se postavit, jo, ale žena se bojí, takže trošičku to jako zdržuje, ale zase nemůžu natáčet, jo, abych vám ukázal nějaký pořádný krosy, jo, úplně tak sympatický nejsem, abych to zvládl, jo. Ale máte aspoň výpravu. Ty vole, a zadarmo, jo? Jinak jsem objevil další budovu a to prostě zítra, co uvidíte. Jo, nebo možná neuvidíte, pokud mě tam udělají, to je taky možný. Protože oni už tady ten můj kanál jedou úplně všichni. Všichni si to sdílejí v Tunisu. Takže brzo nevím, ale popularita se zvyšuje. Teď nevím, jestli Kladná nebo Záporná. Jinak, třeba ten personál ty videa chválí, že ukazuju jinou stránku Tunisu. Nejenom tu pěknou, ale i špatnou, i tu chudobu, která tady je na každém kroku. A i ta finanční stránka, to s tím udělám rozhovor, autentický, kdy vlastně ten člověk, ten Alibaba, umí česky, takže to všechno, jak přeloží, nebo mě to sám řekne, kolik tady berou, jakou mají práci, co dělají mimo sezónu a další věci, které vás možná budou zajímat, možná ne, mě teda osobně to zajímat bude. Takže to natočím a když se třeba i jednomu člověku něco dá a přinese, tak si myslím, že to video se netočilo zadarmo. Jo, a tady vlastně, když si ty motorky nebo čtyřkolky půjčíte, Alibaba za to chce 35 euro na dvě osoby. Já jsem teda malinko ještě stáh na 30, že udělám reklamu a točím to. Jo. Takže pak ještě má další velkouli, takže půjdu na všechno, přinesu vám reportáže a autenticky a vole objektivně vám řeknu, jestli to je dobrý nebo špatný. Nebudu nikomu mazat med kolem huby, protože pak myslím, že třeba bude i pěsit. Hele, a už se rozjíždíme, že na to dokonce malý. Sleduj to, vole! Teď už dostala té palmička, jo, nevím, kolik můžeme jet. Sleduj ten stožár. Takže takovýhle krosy tady jedeme. Hele, takže já to ukončuju a teď to pořádně rozbalím. Takže se mějte a sledujte další díly. Jebej!